Krabit křemíku v elektronice je zásadní inovací, která významně zlepší efektivitu jak elektromobilů, tak obnovitelných zdrojů energie. A my si v Rožnově pod Radoštěm ukážeme, jak se elektronika z karbidu křemíku vyrábí. Krásný energický den. Proč se v posledních jednotkách let tak výrazně prosazují v elektronice pro elektromobily i pro střídače pro fotovoltaiku elektronika na bázi karbidu křemíku? No, v zásadě se dá říct, že asi se sešlo několik věcí. Je to jednak prudký vývoj vlastně v oblastech, které tu elektromobilitu umožňují, to znamená rozvoj například technologií pro výrobu baterií, rozvoj, když se podíváme na tu fotovoltaiku, tak samotných panelů, pokles ceny, zvýšení atraktivity vlastně celých těchto odvětví. No a ta odvětví nebo tyto dvě oblasti přinášejí řadu výzev vlastně s tím, jak s tou elektrickou energií, kterou například v těch fotovoltaických panelech vyrobíme, tak jak tu energii dále dostat do toho elektromobilu a jak v tom elektromobilu tu energii, kterou máme uloženou v bateriích, co nejlépe využít. No a tady v této oblasti právě materiály a součástky na bázi karbidu křemíku nabízí jasnou výhodu proti tradičním řešením na bázi křemíku právě v tom, že jsou velice efektivní, to znamená, že dokáží velkou část té energie, kterou vyrobíme, tak ve výsledku do toho elektromobilu dostat a přeměnit ji na pohybovou energii, na kterou potom jezdíme. Takže je to vlastně synergie tady těchto vlivů, no a samozřejmě je to také pokrok, který byl dosažen právě při výrobě vlastního materiálu silikon karbidu, no ale i součástek na silikon karbidu postavených. Takže můžeme říct, že je to vlastně souhra více faktorů a jejich vlastně synergie ve stejný čas. Můžeme to chápat tak, že ta elektronika na bázi karbidu křemíku nám v té ekonomice, která bude čím dál víc elektrifikovaná, dekarbonizovaná, bude přinášet obrovské úspory? Je to opravdu tak. Když se podíváme na to, jaká je ta nejlepší energie, tak ta nejlepší energie je ta, kterou ve výsledku nepotřebujete. Příkladem může být například přechod od klasických žárovek, LED osvětlení. Stejné množství energie, kterou jste dříve potřeboval na to, abyste rozsvítil jednu žárovku, tak stejné množství energie vám nyní stačí na to, abyste rozsvítil celý byt, v případě, že používáte LED osvětlení. To je vůbec ta nejlepší energie. Naopak ta nejhorší energie, když se podíváme, tak to je ta energie, kterou vyrobíte a každý zdroj dneska má nějaké konsekvence pro životní prostředí. Takže vy ji vyrobíte, samozřejmě ji také zaplatíte a nakonec tu energii ale nemůžete použít, protože dříve, než vlastně ta energie se k vám dostane, než vám může udělat nějakou službu, tak se ztratí cestou. A to ztratí cestou znamená, že ta energie prodělá poměrně hodně konverzí od například té fotovoltaické elektrárny až poté, než roztočí kola toho vašeho automobilu. A v každém tom kroku vy o část té energie přijdete. Takže když se budeme bavit o konkrétních číslech, tak pokud budete mít měnič, který bude postavený na bázi karbidu křemíku, tak takovýto měnič může mít typicky o 7 až 10 % větší účinnost než stejný měnič postavený na klasických křemíkových součástkách. Ono se to možná nezdá moc, 7 až 10 %, ale pokud si uvědomíme, že takovýchto vlastně kroků, kdy tu energii konvertujete, tak máte zařazenou za sebou několik, celou řadu, tak ty procenta se velmi rychle nazbírají a můžeme si to snadno ukázat na jednoduchém příkladu, kdy budeme z fotovoltaické elektrárny, z fotovoltaických panelů, kterou máme například na střeše rodinného domu, nabíjet elektromobil. Představme si modelový případ, kdy máme dva domy, každý z nich má na střeše fotovoltaické panely. V každém to domě je umístěna baterie, akumulátor pro uskladnění té energie a máme elektromobil, který chceme nabíjet. V tom prvním případě si ukážeme
situaci, kdy veškeré články toho řetězce jsou postavené na klasických součástkách křemíkových, jako vypadají takto. V tom druhém případě jsou to elektronika na bázi součástek z karbidu křemíku. Už když z toho fotovoltaického panelu tu energii potřebujeme odebrat a přeměnit ze stejnosměrné na střídavou, tak o část té energie přijdeme. Ten rozdíl je znázorněný tady tím úbytkem toho máku, který tady máme v té první skleničce. Takže když tady zapíchnu ten křemíkový tranzistor, tak to, co v té skleničce chybí, tak to je ta energie, kterou ten tranzistor přeměnil bez užitku v teplo a kterou nemůžeme využít. Naproti tomu tranzistor z karbidu křemíku tu energii využije podstatně lépe. To je tedy energie, která nám z té střechy proudí a řekněme, že ta energie proudí dále do našeho domácího úložiště elektrické energie, kde ale tu energii potřebujeme opět přeměnit ze střídavé na stejnosměrnou. No a pokud k tomu použijeme řešení na bázi křemíku, tak zase ten křemíkový konvertor má nějakou účinnost a opět vlastně přijdeme o takovéto množství energie. U detektoru nebo u konvertoru na bázi karbidu křemíku s účinností, která dneska běžně dosahuje a přesahuje 97%, tu energii, kterou jsme schopni do toho domácího úložiště uložit, tak vlastně vidíte, že zatím jsme o příliš té mnoho energie nepřišli. No ale to zatím máme tu energii z té fotovoltaické elektrárny uloženou v našem úložišti. Nyní vlastně zapojíme do nabíječky, do našeho wallboxu, zapojíme náš elektromobil a budeme opět potřebovat konverzi z té energie, která je uložena v tom našem domácím úložišti. Přes tu nabíječku potřebujeme tu energii dostat do toho elektromobilu. Takže v případě křemíku opět zase tratíme takovéto množství energie. V případě silikon karbidu máme té energie vlastně téměř stejnou energii, kterou nám vyrobili ty fotovoltaické panely, tak jsme schopni dostat do toho elektromobilu. No a pak samozřejmě přichází další konverze a to je tehdy, když s tím elektromobilem pojedeme, tak v případě, že ten elektromobil bude mít trakční invertor postavený na bázi tradičních křemíkových součástek, tak ten má zase nějakou účinnost a toto je vlastně energie, kterou reálně jsme schopni přeměnit na pohybovou energii toho automobilu. Zatímco pokud ten trakční invertor bude mít řešení na bázi karbidu křemíku, tak to množství té energie je takovéto. Takže ta účinnost, rozdíl v účinnosti mezi křemíkovým a silikon karbidovým řešením se na první pohled nemusí zdát významný, ale vidíte, že i při poměrně krátkém toku té energie někde ze střechy toho domu přes domácí úložiště až do automobilu a potom z toho automobilu ke kolům toho vozu. Rozdíl v účinnosti křemíkového řešení anebo řešení na bázi silikon karbidového může být opravdu zcela zásadní. V jakých aplikacích my se budeme i nadále držet toho klasického křemíku? Karbid křemíku to se používá především tam, kde jsou vysoká napětí, kde potřebujeme právě dosáhnout těch vysokých výkonů, protože tam vznikají ztráty. Tím, že vlastně ten karbid křemíku ty ztráty má nižší oproti klasickému křemíku. Takže to právě potom, co se týče třeba řízení a různých vlastně napájení na nižších napětích, na nižších napěťových hladinách, tak tam stále křemík používáme, protože například můžu zmínit, jeho cena je nižší, nebo umíme na něm vytvářet složitější struktury, jo, a vlastně je tam dlouholetá zkušenost právě na tom, nebo vytváření čipů na základě křemíku. Takže naše třeba nabíječky pro mobilní telefony nebo notebooky, ty budou i nadále na bázi klasiky? Tam, budou určitě, tam opravdu, co se týče právě integrovaných obvodů, tak tam opravdu stále křemík bude. Tam, kde by se měly řešit nějaké jako ztráty, buď karbid křemíku, nebo i gany třeba, například.
Co je ten zásadní rozdíl při výrobě křemíkové elektroniky versus té na bázi karbidu křemíku? Asi největší rozdíl je výroba desky z těchto dvou materiálů jako takové. Máme tady ukázány dvě desky, ta dále od kamery, taková šedá, šedostříbrita, tak ta je křemíková. Tady ta nazelenalá deska blíže ke kameře, tak ta je z karbidu křemíku. A můžeme říct, že to největší know-how, nebo jedno určitě z největších, je právě to, jak se dostat, jak vyrobit takovouto desku. Obě ty desky vlastně tu svoji pouť začínají vlastně ze stejných materiálů, které tady máme ukázány, takže na začátku obou těchto desek je křemičitý písek a uhlík. I ten výrobní postup je dosti podobný. Používá se Achesonův proces, kdy vlastně za vysokých teplot se právě pomocí uhlíku redukuje tady ten oxid křemičitý obsažený v písku na křemík, anebo dále pak ještě může ten křemík reagovat s uhlíkem za vzniku karbidu křemíku. To znamená, že na počátku jsou tyto dva materiály, na konci toho procesu buď to může být takovýto surový polykrystalický křemík, jako je ukázáno tady na té jedné misce, anebo karbid křemíku, jako je ukázáno tady. Ten materiál karbid křemíku je znám, ta jeho výroba je známa poměrně velmi dlouho, více než 100 let, a používá se v řadě aplikací. Namátkou jsem tady vzal dvě, je to takový to třeba brusný kotouč do uhlové brusky, jaký asi mnozí z nás známe, případně takové to nějaké brusné houbičky a podobně. Takže je to ten týž materiál, o kterém se tady bavíme pro energeticky úspornou elektroniku. Ten rozdíl zásadní je v tom, že tady u toho brusného kotouče ten karbid křemíku je vlastně ve fázi polykrystalu. Proto, abychom mohli na tomto materiálu vyrábět polovodičové součástky, tak potřebujeme materiál, který jednak má podstatně vyšší čistotu, výrazně vyšší čistotu, a za druhé potřebujeme ten materiál mít ve formě monokrystalu. A právě výroba spojení tady těchto dvou požadavků, to znamená vysoká čistota a ta perfektní krystalická struktura, tak jako je vidět na té desce, tak to byly ty hlavní překážky, které se teprve relativně nedávno podařilo vyřešit. A vlastně díky tomu jsme dneska schopni vyrábět desky z karbidu křemíku a na nich potom výslednou elektroniku. To, co vyrábíte v Rožnově pod Jardhoštěm, tak jaké vstupy pro tu vaši výrobu máte a co se tady děje za přidanou hodnotu? On se mi v Rožnově pod Jardhoštěm pokrývá poměrně širokou oblast celých veškeré aktivity společnosti On se mi. To znamená, že pokud se budeme bavit o karbidu křemíku, tak máme zde základní materiálový výzkum tohoto materiálu a dále zde máme výrobu desek z silikon karbidu a následných operací, včetně růstu tzv. Epitaxní vrstvy. O tom se možná ještě zmíníme. Čili zpět k vaší otázce, vstupem pro nás je tzv. PUK, což je monokrystal karbidu křemíku opracovaný do válcového tvaru. Tady tyto puky vyrábíme v našem závodě ve Spojených státech. A zde v Rožnově pod Jardhoštěm z těchto puků vyrábíme desky, které se musí jednak oddělit z toho vlastního krystalu a potom probíhá na nich několik operací až do tvaru takovéto krásné leštěné desky, na které je nakonec nadeponována epitaxní vrstva, která vlastně slouží už jako vlastní elektricky aktivní součást té výsledné transistorové struktury. Kromě toho zde vlastně máme obdobný program i pro výrobu křemíkových desek. Zde začínáme už na úrovni takovéhoto polykrystalického křemíku, čili máme zde růst krystalů křemíkových a následně obdobně jako u silikon karbidu máme celý proces výroby křemíkových desek, včetně epitaxní vrstvy. A máme zde také
závod, který na křemíkových deskách vyrábí nejrůznější polovodičové prvky, ať už se jedná o diskrétní transistory nebo integrované obvody. No a v neposlední řadě, respektive asi tím jsme možná měli začít, máme zde i vlastně návrhové aktivity, kterých možná teda poprosím Šárku, ať nám řekne něco bližšího. Že vlastně mimo výrobu je v Rožnově i návrhové středisko a zde vlastně je zastoupený kompletní tým lidí, kteří se starají o to, o návrh a vývoj vlastně toho finálního produktu. Když už začneme od design inženýrů, kteří vlastně obvod navrhnou, jo, navrhnou tu strukturu, odsimulují funkci, potom vlastně přes aplikační a test inženýry, kteří se vlastně starají, nebo ten finální produkt potom zevolují, připraví test, který bude probíhat ve výrobě, abychom všechny vlastně součástky vlastně ověřili, zda odpovídají parametrům nebo jejich specifikaci. Taky musíme kompletně zevolovat jejich chování opravdu jako přes všechny možné limity. Ať jsme si jistí, že ve finále zákazníkům dodáme produkt, jo, který je 100% v pořádku. Lidé, kteří se starají o ten produkt potom, co vlastně je uvedený na trh, jsou takzvaní product inženýři. A v průběhu i toho projektu vlastně někdo to musí zastřešovat. Takže vlastně máme i zde přímo ten projekt management. Takže opravdu vlastně v této budově design centru jsme tady všichni pospolu. Když si ještě vzpomenu, nesmím zapomenout na kolegy, kteří vlastně připravují vůbec modely pro to, aby tyto simulace mohly probíhat, abychom vlastně v té prvotní návrhové fázi byli schopni ověřit, že splňujeme to, co jsme si vlastně předsevzeli, tu specifikaci úvodní. My tady máme na stole dva tranzistory. Jeden je na bázi křemíku, druhý je na bázi karbidu křemíku. Mezi nimi je obrovský cenový rozdíl, je to řekněme více než ořád. Proč to tak je? Je to dáno tím, že pro ten silikon karbidový tranzistor musíme vyrobit desku a výroba té desky je opravdu v současné době velmi drahá. Je to dáno vlastnostmi toho materiálu, jednak už vlastní růst toho krystalu trvá řádově více než týden, typicky třeba 10 dní, ale pak i ty následné operace, které vlastně jsou potřeba, aby jsme z toho puku, z toho krystalu vyrobili tu desku, tak jsou nesmírně obtížné zase vzhledem k vlastnostem toho materiálu. Ten materiál silikon karbid je extrémně tvrdý, je vlastně jenom o něco málo méně tvrdý než diamant. A proto se také nesmírně obtížně obrábí. Proto, abychom z takovéhoto puku uřízli tu desku, tak vlastně neexistuje příliš mnoho metod. Buď to se ta deska dá řezat pomocí speciální diamantové pily, ale vzhledem k tvrdosti toho materiálu, i pokud použijete vlastně ten nejtvrdší, mechanicky nejtvrdší materiál, jako je diamant, tak uříznutí takovéto desky trvá několik dní, třeba týden nebo i více. U nás v Onsemi v Rožnově pod Radhoštěm používáme metodu oddělování desek pomocí laseru. Byli jsme jedna z prvních společností, která tady tuto metodu aplikovala v průmyslovém měřítku. A pro oddělování desek o takto velkém průměru 200 mm jsme byli úplně první na světě, kterým se to podařilo. A pokud jsme teda říkali, že klasickou pilou tu desku řežeme dny, tak v případě tohoto laserového záření, kdy vlastně proskenujeme tu desku tím laserovým paprskem, nepředstavujeme si to tak, že tu desku řežeme tak jako kolečko salámu a ten laserový paprsek vlastně skenuje tu desku z té čelny nebo ten ingot, ten puk z té přední strany, kdy v té přesně zvolené hloubce rozruší chemické vazby toho karbidu křemíku a pak je tu desku možné oddělit a celý tento proces trvá řádově 10 minut. Takže ta technologie je naprosto unikátní ještě i dnes, i když ji začali používat i další výrobci,
ale je to jedna z klíčových, jeden z klíčových milníků, který umožní výrazně zlepšit efektivitu výroby silikonkarbidových desek a následně samozřejmě potom snížit i cenu. On se mi má ambici mít zhruba čtvrtinu světového trhu, že jo, s řešeními na bázi karbidu křemíku a to dále růst až vlastně na třetinu světového trhu. Bude vzhledem k tomu v podstatě exponenciálnímu nárůstu adopci jak elektromobilů, tak obnovitelných zdrojů energie, bude vlastně dostatek materiálu a dostatek výrobních kapacit? To jsou dvě otázky. Dostatek materiálu určitě bude. Ten materiál, ze kterého se silikon karbidové desky vyrábí, je to oxid křemičitý a uhlík. Jsou to vůbec jedny z nejhodnějších prvků, které na Zemi máme. Takže materiálu určitě bude dost, jak pro křemíkové čipy, tak i pro silikon karbidové čipy. Co se týká vlastní výrobní kapacity, tak tam samozřejmě je to obtížnější, nicméně naše společnost jednoznačně investuje do expanze a naším cílem je růst dvakrát rychleji než zbytek trhu ze silikon karbidu, tak aby, jak jste právě říkal, z toho zhruba čtvrtinového podílu na trhu silikon karbidových řešení jsme do roku 2027 se dostali někde kolem 35, možná i víc procent. Takže vlastně bavíme se tady o silikon karbidu. Takže když si třeba vezmu, tady máme takový střídačový modul, jo, který vlastně se používá pro řízení motoru přímo vlastně v elektroautech. Tady toto opravdu přímo jde do elektroaut. Tak vlastně karbid křemíku a ty tranzistory jsou pouze vlastně tady tato malá část. A když se podíváme, celý modul je vlastně složený z různých dalších kovů. Jo, a vidíme, jako spoustu objemu ty dané další kovy vlastně představují. Jo, takže opravdu není to jen o tom, jako jestli bude dostatek karbidu křemíku, ale i vlastně dalších kovů, plastů a podobně. Protože opravdu finální produkt je z větší části tvořen vlastně přípojnými body, chlazením a podobně. No, já ještě Šárku doplním, to je vlastně i to, co tady Šárka ukazuje, ten modul, tak je to, v čem je společnost Onsemi unikátní, že my nevyrábíme pouze čipy, ale vyrábíme celá řešení. Tady ten modul je poměrně sofistikovaný návrh, sofistikovaný výrobek, který výrazně také určuje vlastnosti toho celého invertoru. Není to jenom o těch čipech, ale je to o tom, jak dobře je navržené to pouzdro, jak jsou vyřešené parazitní prvky, jak je vyřešený odvod tepla a podobně. Takže v tom je opravdu společnost Onsemi unikátní, že na úrovni celých takovýchto modulů řešení, tak parametry, kterých dosahujeme, jsou opravdu mimořádné. No. A díky tomu, že právě ten silikon karbid, řekněme, ty ztráty má nižší, tím pádem vlastně vzniká menší teplo, takže i třeba právě návrh toho chlazení může opravdu redukovat spotřebu těch dalších kovů a ty vlastně ta částka se může snižovat. Jo. Jenom další pro příklad, tady jak vlastně máme tento modul, tak celá tato, řekněme, součástka modul má takovouhle velikost, ale není to jenom vlastně Onsemi o těchto modulech. Například další, co vyrábíme, jo, jsou malinkaté lineární regulátory a například v této ampulce je jich 10 000. Vidět jeden modul, co se prodává, anebo 10 000. Jo. Kdybych to tu rozsypala vlastně na stůl, tak to vypadá jako čaj, rozsypaný čaj. Nebo tady to můžu přiblížit možná k nějakému, vlastně k tomu základnímu materiálu, ze kterého se vlastně ty puky vlastně vyrábí. Jo. Takže opravdu tady, když to dám k tomu, můžeme si to splést. No, v České republice, pro zajímavost, tak tady u nás v Rožnově vyrobíme každý den 10 milionů čipů. Můžou to být různě velké čipy, od tady těch úplně nejmenších po různě větší čipy.
ale je jich zhruba 10 milionů každý den, takže pro každého občana naší země vyrobíme jeden pomyslný čip každý den. A jako společnost jsme za loňský rok vyrobili 64 miliard čipů celosvětově. Když můžu říct rozměr toho jednoho malého čipu, tady tohoto je 0,65 x 0,65 mm. S covidem přišla vlastně čipová krize, kdy jsme si uvědomili jako Evropa nebo ten západní svět, že se vlastně drtivá většina toho vyrábí v Asii. A vlastně vy jste, jako on se mi tedy v Rožnově jako ukázka toho, že Evropa zdaleka tak závislá být na výrobě čipů v té Asii nemusí. Ano, je to tak a určitě se tady v Rožnově snažíme pomoci zvýšit naši nezávislost na know-how a na polovodičích a na čipech obecně. V Rožnově má výroba polovodičových součástek velmi dlouhou tradici, kdy vlastně první tranzistory se tady vyrábí od 50. let a ta tradice je vlastně nepřerušená. To, že tady vlastně v posledních letech budujeme technologii na bázi karbidu křemíku, tak je umožněno vlastně tou dlouholetou tradicí a tím know-how. Společnost Onsemi sídlí v průmyslovém areálu v Rožnově pod Roštěm, v budovách vlastně, které se používají k výrobě polovodičů od těch 50. let a dneska samozřejmě je modernizujeme tak, abychom ty výrobky, které vyrábíme, tak aby byly na opravdu světové úrovni. Když bychom si to přiblížili třeba na tom elektrickém autě, které má Enyaq, má 82 kWh akumulátor nominálně a ta baterka váží 495 kg, tak když by měl ten střídač na bázi toho karbidu křemíku, tak co se stane? No, stane se to, že na stejný akumulátor stejné hmotnosti vy ujedete od těch 7 až 10% více kilometrů. A nebo pro stejný dojezd vám v tom elektromobilu bude stačit těch 7 až 10% menší a lehčí akumulátor. To znamená, že jednak ten elektromobil bude lehčí, samozřejmě bude také levnější o ten rozdíl v tom baterii, který nebudete potřebovat pro ten daný dojezd. Ušetříte ale také například na chlazení té elektroniky. V tom elektromobilu máte jednak ten trakční invertor, který vám vlastně z té baterie pohání elektromobil. Ta energie, kterou vám klasický měnič vlastně zmaří, nevyužijete ji, tak vy se o ní musíte ale postarat. To znamená, že musíte ji někde odvést, přeměnit na teplo a podobně. Takže pokud tam máte řešení na bázi karbidu křemíku, tak to řešení toho střídače je jednodušší, nepotřebujete tak velké chlazení. To znamená, že zase ten střídač je lehčí, nezabere vám tolik místa v tom elektromobilu, můžete to místo využít nějak smysluplněji. Ten střídač není to jediné, co tam je. Máte tam onboard charger, který vám nabíjí ten akumulátor z externího zdroje, čili tam platí to též bez výjimky, čili menší chlazení, menší ztráty, menší rozměr. Máte tam DC-DC konvertor, čili jenom v tom elektromobilu těch výhod, které můžeme najít u toho řešení ze silikon karbidu, je celá řada. Tak to bylo, přátelé, představení v Evropě unikátní výroby elektroniky na bázi karbidu křemíku. Něco, co bude mít, jak jsme názorně ukázali, obrovský potenciál pro zvýšení efektivity jak elektromobilů, tím pádem i k dojezdu, zvýšení hmotnosti, tak i u zlepšení efektivity v obnovitelných zdrojích energie. Jsem Jan Staněk a od roku 2019 snažíme inspirovat milion lidí přechodu na elektromobil a čistou energii. Jsem rád, že se dosledovali toto video. Budu moc rád za vaše otázky, názory a komentáře dole pod videem. A tímto děkuji Onsemi za spolupráci na tvorbě tohoto videa. Mějte krásný energický den.